V pátek 22. prosince proběhla v Ústeckém severočeském divadle premiéra především v Německu známé a oblíbené operety, která nese název Ptáčník. Opereta byla zkomponována na začátku 90. let 19. století Karlem Zellerem a jedná se o lidový příběh lásky ptáčníka Adama a dívky z pošty Kristy. V příběhu ovšem nechybí ani intriky, humor a skvělá hudba. Důvody, proč byl tento titul vybrán do repertoáru divadla, vysvětlil jeho ředitel Miloš Formáček. My jsme zaprvé tedy tento titul dostali jako nabídku na zahraniční turné. A zvažovali jsme, jestli opravdu zařadit, a když jsme se podívali, že to bylo dělané v roce 90, respektive premiéra byla v roce 90, tak jsme si řekli, proč ne. A v německých zemích je tento titul opravdu vítán a patří ke klasice, dokonce k nejvíce hraným operetám. Tak to byly hlavní důvody, proč jsme tedy zvážili tento titul hrát. Režisérské taktovky se ujal Michal Lieberzeit, pro kterého je to první spolupráce s Ústeckým divadlem. Tak já jsem si tuto hru úplně sám nevybíral, byla mi nabídnuta vedením divadla v Ústí a musím říct, že zpočátku jsem nevěděl, do čeho jdu, protože jsem tu operetu neznal, ale postupně jsem si ji víceméně zamiloval. Takže byla to souhra okolností a já jsem rád, že kolo štěstěny se zastavilo zrovna u mě. Je to moje první spolupráce s divadlem v Ústí a musím říct, že všechno probíhalo naprosto hladce, skvěle. Co se týká techniky, můžeme začít vlastně od techniky, protože to je to jeden z nejdůležitějších souborů v tom divadle a po všech stránkách jsou tady vstřícní, šikovní lidi, zkoušelo se mi skvěle. O složitosti interpretace hudby hovořil dirigent Milan Kaňák. Co se týče přístupu k hudbě této operety, tak je to trošičku pro nás těžký úkol, protože je to hudba ne tak obvyklá. Ona je téměř ikonická v německy mluvících zemích. A skladatel v této vlastně jediné jeho nejslavnější věci velice balancuje na úzké hraně mezi kýčem, špatnou dechovkou a geniální muzikou. A je to takový typický vídeňský cukrkandl a najít k tomu ten interpretační klíč, aby to opravdu nebyla ta špatná dechovka a kýčovitá věc, to nám dalo trochu práce a jsem rád, že všichni spolupracovníci, solisté, sbor i orchestr se vydali touto cestou a myslím si po dnešní premiéře, že jsme k tomu hledání velmi přispěli a nemůžu říct, že jsme ten cíl našli, protože my nejsme Vídeňáci, nemáme tu muziku tak zcela v sobě. Ale sportovní terminologií řečeno, máme k tomu velmi dobře nakročeno. Hlavní roli ptáčníka Adama si zahrál Jan Ondráček, pro kterého to nebylo první setkání s touto operetou. Já jsem toho ptáčníka Adama už jednou zpíval před 10 lety, tak s tou rolí mám už určité zkušenosti. Ta role je docela temperamentní, taková vášnivá, mělo by z ní prištit takový jako životní radost, ale musím si přitom dávat pozor na hlas, abych to právě jako nepřepísk, protože ty party nejsou úplně jednoduché, že? Jako je to docela jako operní zpívání. A tak asi takhle, no. Tak snažil jsem se do toho dát co nejvíc svého temperamentu, kterým jinak v soukromí za stolik nehýřím, tak tady jsem udělal snad maximum. O svém ztotožnění s rolí pohovořila také herečka a zpěvačka Eva Kývalová, která stvárnila Kristu, dívku z pošty. Krista je šťastné děvče, které řeší, když nastanou nějaké komplikace, a děvče, které je zamilované. Takže já si myslím, že s tímto se ztotožní téměř každý, anebo aspoň je hezký se s tím ztotožnit. S takovou jako pěknou náturou, Je prostě jenom radost se ztotožnit. Takže mě to docela snad šlo. Další reprízu operety Ptáčník budete mít možnost vidět na prknech Severočeského divadla v Ústí nad Labem již 30. ledna od 19 hodin. Vstupenky si můžete rezervovat na webových stránkách www.operabalet.cz.